A sotva skončil rok 2021, ozvali se Němci se svojí stupidní migrační politikou. Důsledkem této politiky byl totiž kdysi zřejmě přijat i jistý mladý Afgánec, který je nyní podezřelý z toho, že po přesunu právě z Německa 3 hodiny po půlnoci v Karlových Varech pobodal ženskou a druhou znásilnil. A všimli jste si? Oni už jsou to takoví přizdi sráči, že na chlapa nejdou ani s tím nožem. Jejich Alou Akbaráctví jim bílou holku definuje jako kus bezcenného, volně šukatelného masa a Němci i přes tisíce neziskovek a miliardy do převýchovných programů nejsou schopni jim to z té hlavy vyndat, protože ty prachy stejně mizí kdo ví kde a takovej lidský odpad na ty kroužky chodí tak maximálně poslouchat podcasty o Koránu. Tak si říkáte, kdeže byla cizinecká policie, když se takovej šmejt přesouval bez problému. No, tak zaprvé, Karlovy Vary to nemají k hranicím daleko. A jak vám média vyhrožují, že kvůli koronáči si musíte připravit očkovací průkazy, testy, jak doví co ještě, no tak pravděpodobnost, že vás kontrolují, se blíží sotva k 1%. A za druhé, česká cizinecká policie se činí hodně. Téměř každý týden najdete zprávu o zadržení nelegálních migrantů na našem území. Ať se jedná o práci převaděčů, či přímo nebezpečné násilníky a sériové loupežníky. Spíš se v případě těch, kteří své činy bohužel dotáhnou do konce, jedná o pouhou špičku ledovce. Situaci nepomáhají překvapivě ani novináři, kteří místo toho, aby se ptali například na statistiky policejní práce o ochraně českých hranic, řeší, že se záchytu ilegálních migrantů říká záchyt, protože to dehumanizuje lidi na útěku. Redaktor z Britských listů Čulí Koprt, se kterým spolupracuje například i soudruh Elf Kartous, poznamenal, že upozornit na to, že podezřelý je cizinec, znamená xenofobii. Aby na svém webíku naopak o pár hodin později psal o tom, že Rusko vraždí lidi. Zajímalo by mě, zda nad takovouhle znásilněnou holkou muslimem ten slizon třeba nehoní. A taky by mě zajímalo i to, zda Zdenka Trachtová z iRozhlasu až na tohoto Afgánce někdo upozorní z politiků, bude předvádět tu samou stupidní scénku, jako předváděla v roce 2019 s Okamurou, který upozornil na jiného násilníka, tehdy z Afriky, jenž taky vyjel na výlet z Německa ojet bílou podřadnou Češku. Místo toho, aby se řešilo, proč se Němci nestarají o to, aby si ten odpad nechali ve svých kontejnerech, se řeší, zda má situaci každý ověřenou a že se přece znásilňuje častěji, a tak je to soudě dle jejího tónu skoro až normální. Navíc ta jejich tehdejší poznámka o stovkách znásilněních denně, když to ve skutečnosti jsou oficiálně 2 znásilnění denně a neoficiálně 10. Ale to už jen detail.